Penso proprio dobre. A 13 hodin jsme začali, hráli jsme to na málo lidí dneska. Bylo vidět, že třetí dny jsme trošku modeli kovo, když technicky oni nás přehráli. Ale jinak ty dvě třetí jsme musím hráli. A pak jsme měli štěstí, se to bylo, já nevím, říkám, my jsem nahrával hodně to, ale ten back přede mnou to zastavil. Já jsem tam měl kolem sebe hráč a padal jsem, já jsem na to píchnul a ten golman taky byl dezorientovaný. Nevím, jak to tam oni prošlo, protože jsem byl nahrál. Potom minulom zápase trenér mal dosť ostré slova pred nami, ako pre mňa hovoril. Asi je vám, ja by niečo povedal, lebo ten výkon bol úplne iný. Tak já nevím, jak je to možné, oni proti tím těsným soupeřům, na ten Petrohrad, jsme každý zápas odehráli takhle jako dneska, takže nevím, čím to je, že pak máme relativně slabšího soupeře, ne takový jméného, jakoby hokejový, v hokejovém světě známý a ten nikdy kap nás tady přehrál, nebo ty ostatní zápasy třeba venku, proti těm slabším soupeřům jsme taky nezvládli v Čechově, v Zářebu a nevím, čím to je, no, tak, možná to pomohlo, ale my musíme ne vydržet jeden zápas, ale my musíme hrát další zápas a další tři, ne jenom jeden a dva špatně, to je někdo také to bude nebo jsou. A celkovo z hlediska přechodně vždycky velmi dlouho tady. Tak určitě těžký soupeř, nevím jaký soupeř nebo druhý v té druhé divizi. Dvě třetiny jsme vyhráli fantasticky a že nám pak ještě malé linko síly, ale možná to tu bojovnost nám, ten pán nám dal to bylo. Nejlepší výkon doma? Nevím, tak nejlepší. Na CSKA jsme taky dali velice dobře a tam jsme to v prodloužení toho kola dostali my, takže myslím si, že tyhle dva zápasy si proti těm nejtěžším soupeřům jsme odehráli velice dobře.